No, tak dneska teda nevím, je dneska neděle a já jsem moc nudný. No tak ty logo, já nevidím nic, já mám tady takový debilný ty, Branko! Ano! Hej, dávej pozor, tyjo, já tady čurám. Hej, nech toho! Bo ti lísknu, tyjo, jestli ho tam vyšit. Už je tam! Už je tam! Není. Není tam, ne. Víš co, jako po ránu mi tady Maranka dává takový kapky a to já na to nemám. Ahoj. Co to je? Jak to vypadá? Nebo co se to se mnou stalo? To je prdel. Co říkám? Jako nevím.